Takže čau, já jsem McVill, já říkám u Dash videa a máme tady po delší době zase nějaký vlog. Dneska je to vlog z Dubaje, jo. Vezmu to takhle trošku jinou formou, že to budu namlouvat, jo. Asi toto dělám takhle poprvý v životě a vůbec nevím, jak to dopadne, jo. Budete tady prostě mít zase samozřejmě normálně videa a budu se to snažit trochu nějak jako okomentovat, jako kde jsme, jo, a to. Tak jo, užijte si vlog. Tak jo, tady už jsme teda přiletěli do Abu Dhabi, jeli jsme autobusem do Dubaje a už jsme se ubytovali a teď jdeme si to tam jenom tak obcházet, aby jsme věděli, co a jak. Tak jo, tohle byl první den a teď jdeme na druhý den, kde jsme šli rovnou na Burj Khalifu. Pojď nás mama na svůj těpčky, maliček, teď učí. Já teď, když to vypustím, to je dole, jako na ty baráky. Tam je koukám na ty domy. Tak tam vidíš úplně ten vodní park, tam vidíš ty tobogány zelený, tak jakoby vlevo, tak to je naše pláž, máme. Je tamhle, Jak je ten jakoby, no, jsou ty rozestavený, že jo, domečky a my jsme tamhle, tam jak vlevo je to zelený, tam vidíš ty klozajty. Je tamhle nějaká ta zvláštní stavba, tam jsme tady včera dojít od frame. Thank you.
tu vyhlídku. No jo, je tam bazén, tam mají pěkné ty. Tam je nějaký hotel nahoře. Tak a potom, co jsme sešli dolů, tak už jsme tam vlastně byli do konce dne vlastně v Molu, což je největší obchoděr na světě, a právě jsme tam byli na tady ty fontány, které jsou taky nejvyšší na světě. Takže jo, další den jsme jeli do akvaparku, který je taky největší na světě, ve kterém jsem teda nic jako nenatáčel, protože nemám vodotěsný mobil. Tak, další den jsem vlastně taky nic nenatáčel, protože jsme byli celý den jenom na pláži, a pak večer jsme šli do Global Village, což je, řekněme, takovej festival, kde je spousta států a každý stát tam má nějaký stánek a má tam prostě svoji kulturu, oblečení a jídlo. Tak jo, a pak byl poslední den, kde už jsme v podstatě taky byli jenom na pláži, a zase jsme museli odpoledne na letiště do Abu Dhabi, a pak už nás čekala jenom cesta domů do
do Katovic a pak už jenom přejezd do Česka. Tak jo, já doufám, že se vám tenhle vlog líbí, že jsem vám i třeba pomohl s dovolenou, já nevím. A jo, uvidíme se zase někdy u dalšího vlogu, tak zatím čau.